Já tady ty ofiko, prostě úvody a řeči, já to nemám. To je pro kameru zase na druhou stranu, že jo. Aby ty lidi věděli, jako, co si z toho za blbca jako přitáhl. Tak řekni, až to bude. Jo? No ty seš taková olomoucká persona. Já bych řekl, u té starší generace, jak nebo starší, jako našeho ročníku, tak seš jako notoricky známý. A u těch mladších seš vlastně úplně neznámý. No, úplně neznámý, protože já tady vlastně vůbec nepůsobím, že jo. Mě vlastně prakticky nikdo nezná, no. Ale stejně patříš vlastně k té první generaci vlastně profitatérů v Olomouci. No to asi jo, no, to asi jo. Vlastně Tomáš asi byl úplně první. Tomáš byl první, ten otvíral Index. To byl ještě Index, jasně, a to bylo tak 97-8. Nějak tak, no, a my víceméně jsme navázali na něho nějak, já si myslím, že to bylo o 99 nebo 98, tak nějak otevírali vlastně to studio u bazénu, Ozzy Tattoo, no. Jo. Ozzy, no. Ozzy. A my jsme o tom kdysi bavili, ale to nebylo jako tvoje studio. Ty jsi tam začal dělat jako zaměstnanec. Já jsem tam dělal jako zaměstnanec, a s tím to moc nevydělávalo. Já jsem si naivně myslel, že mě to vydělávat bude, tak jsem to od nich vlastně koupil. No tenkrát to ještě začínalo, tenkrát to bylo takový, jako ještě těch lidí nebylo tak zdaleka tolik, co dneska, že jo? Vůbec, no. Jsme drželi pítu. A byl to takový, ještě to byl takový underground, no. Moc těch tatérů vůbec nebylo v republice. V Olomouci vlastně nějací kluci určitě makali na černo nebo takhle, ale jako prostě jsme byli tak to byli jako ti domácí tatéři, že jo? Jasně, tak to byli známí tady některé jména. No, určitě. Ale Tomáš byl vlastně první profík, co dělal v Olomouci? První profík a už měl zajetou klientelu určitě a my jsme vlastně se dostali vlastně potom, řekněme, po něm a dlouho jsme byli. No a pak já jsem vlastně za začátku spoustu let dělal sám a vlastně jsem napsal pár inzerátů a zkusil to v cizině. Bylo ještě sranda, se psali normálně dopisy, že jo, a posílali fotky, takže to byla sranda taková, než chtěl někdo odepsat. Dneska je to rychlý, že? Jako Facebooky a všechno. Přesně tak. A zkusil jsem první Německo, no. A uměl jsi řeč? Ne, ono to přijde samo. A když to srovnal tenkrát, jako vlastně odešel tady od nás, šel jako za čáru, tak tam už to bylo jako rozběhlejší, nebo to tak jako bylo zhruba jako na stejno? No, úplně absolutně jiný svět. Úplně jiný svět, já jsem vlastně přišel, já nevím, řekněme, kdyby jezdil Škodovkou a najednou si sedl prostě do Ferrari, úplně něco jiného. Takže vlastně já, dejme tomu 10 let, co jsem se učil sám, možná nebylo tolik, ale to je jedno. 10 let, co jsem se učil sám, dám takový příklad, tak to jsem se během půl roku naučil jsem se jednou tolik jako tam, no. Bez toho, aniž bych uměl německy, že jsem se jenom díval pod ruce. Úplně jiný materiály. Jo, já jsem tenkrát poprvé tam viděl Magnum. A viděl jsem zakřivený Magnum. A říkám, co to je? To je úžasný. Že to i nebylo, nebo se nepoužívalo? Ale já jsem se k tomu nedostal. Možná, že už to tady bylo, ale já vzhledem k tomu, že jsem měl prostě jako kůň ty klapky takhle, měl jsem jenom tu svou práci. A neviděl jsem moc, co dělali ostatní kolegové. Protože jsem neměl žádný kolegy, že jo, já jsem v tom studiu byl sám. Tak jsem, a to jsem měl informace, že jo, jako prostě od těch známých z Plzně právě, že, tak od nich jsem prostě měl, že se dělá tímhle s tím, tak jsem dělal tímhle s tím, že jo, jako no. Takže já jsem měl třeba úplně maximální jehle, co jsem měl, tak to byla 6 Flate, to jsem používal opravdu jenom na velký práce, takže si to představit, jo. Tak když viděl, že poprvé 9 Magnum, tak si říkal, ty vole, co to je, co budu dělat, Takže 6 flejt, a si představte, v době frčely ornamenty, ne? Takový ty tlusté ornamenty a vyplňovat ty flejty, to byla bomba, jako no. No a když jako se vrátíme k tomu, jak to tady bylo v Olomouci, ten pravěk, ten úplný pravěk, když se tetovali dinosauři, tak jak jsi vnímal třeba jako toho Tomáše, že jo, který už v době, když jsi začínal, tak on už byl jako poměrně jako zajetý, že jo? On už jako dělal jako docela jako jo. tehdejší dobu docela pecky, že jo? Určitě. Jako, co já jsem viděl,
ty aukérky, tak jako jsem čuměl, jak to mohlo udělat, že jo, jako prostě no, jsem čuměl no, na to, jako bylo to pro mě kouzlo, že jo. No. Bylo to famózní, nejenom od něho, ale spousta lidí mi chodilo, jako prostě, že chcou něco a měli ty kérky od něho a já jsem ty kérky prohlížel a říkal, wow, to je bomba, no, jako mě to fakt suprově udělený a moc se mi to líbilo, no. Tak chtěl jsem samozřejmě dosáhnout takového levelu podobného nebo lepšího a takhle dál, tak jsem na sobě makal nějak intenzivně. Otázka, jak to pomohlo, jak to nepomohlo, protože člověk jako samouk je to hodně těžký, protože když sedíš sám ve studiu, a ti přijde člověk, který mu uděláš nějaký obrázek a řekne, je, to je bomba, všichni tě chválí. Tak si, já nevím, za pár let opravdu budeš myslet, že jsi úplně nejlepší tatér na světě. No to se stačí podívat na komentáře prostě nějaký naprosto podprůměrných věcí a tam no. jako je to úplně bomba, jako super. Přesně tak, no a pak si vyjedeš někam, třeba na Tattoo Convention, nebo já nevím, někam do světa a najednou zjistíš, jako, že to až taková bomba není, jako, no. A že jsou úplně jiné světy. Ale to bylo jako, ale ten právě byl zajímavý. Samozřejmě člověk byl úplně, já jsem byl úplně jako nakopnutý, jako všechno jsem hltal. Vzpomínal jsem to, že? Jo. Já jsem teďka včera předevčírem jsem objevil tady tyhle staré fotky, tak jsem na to hleděl. To jsem si fotil samozřejmě jenom ty pecky, no to byla prdel, no. Nedávno jsem to měl taky tak. Jsem našel jakýsi album, nějaký jako vyloženě fotky vyvolaný a teď jsem se to koukal a říkal jsem si, zajímavý. Ty jako dobrý. A to jsem, jak říkáš, jo, to se vždycky fotili ty nejlepší, bomby, že jo? No. A říkal jsem si, tak jako některý, to zajímavý, jak to člověk v té době viděl jako, jasný. super, jako to se mi povedlo a teď se na to dívá v horizontu, já nevím, 5-6 let, 10 a říkáš si, ty. Ale jo, když jsem tam zase se na ty fotky díval nebo takhle, samozřejmě technicky, co si budeme vykládat, to byla jako hrůza, ale to nadšení, jako to nadšení tam bylo, musím říct, že dneska už nemám to nadšení, jako už jsem jako, beru to víc, jakoby, řekněme, ty brďo, jak to popsat? Jakoby rutinu možná. Jo, úplnou rutinu. Není tam ten úplně jako prostě to totálně nadšení ze začátku, prostě, že se člověk do toho ponořil a jako každý vnímal každý tah. Dneska to už, já si myslím, že tak nejde. Jako, to nejde. Jako do značné míry si myslím, že to bylo i tou dobou, že prostě to byl ten konec 90. let. A doznívala taková ta euforie prostě porevoluční, že všechno bylo nový. Nic moc nebylo, ještě pořád se to rozjíždělo, že jo, konkrétně v tom tetování, že jo. Tak mi bylo 20 let méně, že? No, to je taky jako to, no, jako člověk, když je mladý, tak vnímá ty věci úplně jinak. No. Ale musím říct, že si vzpomínám přesně to studio, že jsem tam byl tenkrát vlastně, že když se to, já jsem si taky říkal, že když nebyly ty sociální sítě, musel jsi mít reklamu nějakou. No. Co jsi musel, no? Tak ta reklama byla velmi důležitá. My jsme udělali samolepky, kvanta samolepek a pak prostě, že jo, člověk měl nějaký známý, tak jsme to lepili po městě. To bylo jak infekce, ty byly jako polepený. Mně se to nějak jako dostalo, jako, já jsem chodil, že jo, k Tomášovi, od 18 let jsem chodil k němu. A teď se ke mně doneslo, že někde nějaký nový studio, tak jsme dneska možná se tam šli podívat a já si vzpomínám, že tam je ta nějaká ta paní, ta blondýna, tuším si vzpomínám. Ty vlasy asi nějak měnila, a ty jsi tam měl takový paravan prosklenej, jako dřevěná konstrukce, prosklenej, takový paravan, byla tam, vzpomínám si, tam byly nějaké hodiny s nějakým bulldogem. Jo. Hodiny s bulldogem. A ty jsi tam dělal vlastně drak. Jo. A tam se normálně, to byl moje bar, tam se mě chlastalo, kouřilo a ty za tím paravanem se tam mě tetoval. A úplně si vzpomínám, že jsme tam seděli s tím kamošem, že tam měl nějaký portfolio, tak jsme se na to dívali. Říkali jsme si, jako dobrý. A mě se tam tenka podařilo vylít pivo, to si vzpomínám. Jo? Říká, že takový trapas, takový fopa. Tak to si vzpomínám. No, že tam se kouřilo vevnitř? Tam se kouřilo. Kouřilo se tam. No. Aha. No, byl tam ten báreček, no, to byla pravda, no. Tam jako pár lidí, jako, musím říct, jako se zpětně smotalo, no. Ty začátky byly zajímavé, no. My jsme tam měli vlastně 2 takové místnosti. V jedné jsme piercing, tam byl vlastně Milan Brázdil, dnešní poslanec.
Jo, a v druhé místnosti se tetovalo, no. Plus tam byla samozřejmě vzadu jako místnost, jakoby řekněme nějaký kanclíček, no a ta pozorovací místnost, jak jsem ti říkal, na boku. Na boku, o které jsem vlastně vůbec neviděl. A ten bar. No to tam to fungovalo, tím bazénem to fungovalo zhruba jak dlouho? 3 roky, 4 roky? No, to si myslím, že deal. Deal? Já mám někde statistiky, já si vedu statistiky. Jo, jsi takový... No. To mě baví, jako ty statistiky. Takže já mám napsaný, někde to mám doma napsaný, ale myslím si, že možná třeba i 10 let, že by to mohlo být. Fakt? Možná, no. 7 třeba asi určitě. Jo. Myslím si, že by to tak nějak mohlo být, no. No takže v té době jste tady byli 2? Pořád, no. Furt 2? No. 2 a pak se otevřelo nějaké studio, ale to já už jsem víceméně končil. Takže vlastně Tomáš tady byl nějakou chvilku sám. No to byl vůbec jako zázrak, že on vlastně jako na 100 000 město, on byl jako dlouhou dobu tady byl vlastně jakoby solitera. Jo. Ještě než vlastně tam začal dělat jako s mladým, tak to a pak se to rozjelo, že pak přišel najednou ten boom, to de facto během 2 let najednou začaly jako ty studia, že začaly prostě. Já už musím říct, že jsem to moc nevnímal, jako prostě jak jsem sem jezdil, tak už nějak jsem to moc nevnímal, že se to tady takhle až mění, až najednou po x letech jsem se podíval a mělo tady snad 20. No to je, když já jsem vlastně začínal, tak já jsem tenkrát hodně, že prodýzal ty fóra, co měl Robin. Jo, jasně. Tam byly dobré informace, že tam byla spousta ladí strojky a ohledně jehel, tam jako myslím, že v té době to bylo jako jediný zdroj nějakých jako relevantních informací. No. A tam právě jsem na tebe nějak narazil, ty jsi tam měl nějakou profilovku a ty tam byl Boris Olomouc. Říkám, ty vole, kdo to je? Tak jsem to rozklikl a ty jsem říkám, ty vole, jako dobrý, jako fakt, jako dobrý věci. A pak nějak já jsem ti pak myslím napsal, jo. A pak mě to až cvaklo, říkám, bez tak to bude ten borec, který byl nad tím bazénem. Jo. Já jsem tam v začátku vlastně taky sosal informace na tím fóru. A pak, až jsem relativně nabral nějakou zkušenost, tak jsem se snažil ty informace taky předávat. Takže jsem hodně lidem odpovídal. Víceméně komunikoval jsem. Když mi někdo napsal, tak jsem komunikoval. Protože... To už byl také sdílný. No, jsem byl takový sdílný, no. Protože já jsem to neměl. Mě moc lidí jako takhle jako jako prostě neodpovídalo, že jako prostě něco napsal, tak moc neodpovědělo. A jako vadilo mi to, takže já jsem se snažil, zase, když někdo napsal, tak jako nějakým způsobem odpovědět a napsat, co si o tom myslím, nebo jako prostě poradit. No. Jo, to myslím, že my jsme nějak vlastně pak psali, ty jsi mě pak dokonce půjčoval strojek jednu dobu nějakého starého Chaina. Jo, to je pravda, no. To, když mi tenkrát spadl ten můj, tak... Nějaký, jo, jasně. Já jsem měl jeden a to jsem celou dobu jsem si říkal, ty vole, jako, máš jeden strojek, vole, bys něco stalo, tak seš prdeli. A bum. A já jsem ti pak vlastně psal, a ty máš jenom jeden, říkám. No, takže tenkrát mi nějakého Tandra, myslím, jsem ti dával, nebo něco takového. Toho Houka, toho úplně. Houkačku, no jo. Houkačku první, no. Tak to mě tenkrát hodně pomohlo. A no ty začátky, no, to bylo hodně zajímavé. Ty jsi tady vlastně začal kdy? V kolikátém roce to bylo? Já když jsem začínal, tak vlastně, tak jsme si zhruba začali psat v tu dobu, tak to já jsem vlastně měl jako těsně před otevřením. No. A to bylo 2010, 2010. 2010. No. To už bylo dávno. To už jsem musel jezdit do ciziny. To už byl docela jako vypracovaný. A právě jak jsme si, ty vlastně vyhrožoval, že se vrátíš do Olomouce, já jsem si říkal, to jsem myslel vážně. Tak to je konec, to je konkurence, to neustojím. No a pak jsem si říkal, že tím vyhrožuji už 10 let a možná tím vyhrožuješ do dneška. Do dneska mě to pořád napadá. Tak se strašně rád vrátil, ale mě vždycky napadne, že se vrátím a zjistím, jako, že mi to zase by mě to prostě chyběla, ta cizina. Takže to bys to mohl spojit, ne? Jakože mít tady nějaký zázemí a vyjíždět si prostě do Spaně jízdy nějaký. Jo, tak se mi to zdá zajímavý, no. Takhle se mi to zdá zatím asi teďka jako úplně, jako, že prostě dejme tomu týden, 2 bych tady jako dělal si nějaké svoje projekty a týden, 2 bych jezdil třeba tam. Protože už není potřeba, abych víceméně tolik vydělával, nebo tak moc makal. A
takže bych chtěl trošku zpomalit a takhle nějak to prostě se usadit. A ještě mi řekni, jak to děláš jako fyzicky, vole, jako že to... Ty si dáš tak dlouho, já už jsem měl 2krát problémy se zádama, 2krát problémy s rukou a ty furt držíš, jako ty jsi furt jako... A to vypadá na první pohled, že drží. Ono jako ty problémy jako taky, no. Jako mám samozřejmě, záda jsou... Protože jako já si nedokážu už třeba dneska představit dělat 12 hodin jako denně, nebo 8, vůbec si nedokážu představit 8 hodin denně jako dělat, to prostě vůbec jako... To bych se rozpadl. Já jsem zvyklý na tohle zvyklý. Taky třeba jezdím na jedno studio, kde se tolik nemaká, tam se makalo daleko méně, nebo třeba například v Americe, jako tam prostě jsem makal jenom pár hodin víceméně denně, tam nejsou zvyklí moc až tak jako tvrdě makat. Myslím, že jsme mluvili o tom, jako, že ta mechanika těch samotných věcí, jakože je prostě strašně příjemná. Ta váha je strašně znát, no. No. Je to ve všem, jako já, když jsme to třeba se o tom bavili s Peťou, s kolegou, tak já nevím, na cokoliv dneska chytne, všechno je dneska vlastně o materiálech a o váze. Cyklistika, všechno jde prostě, a ono to umožňuje opravdu jako velkou najednou svobodu. Určitě, jo. Třeba u toho tetování samozřejmě ta ostrost těch jehel a takhle dál, to dřív bylo nepředstavitelné, prostě musel nějakou část třeba 3x, 4x přejet, dneska prostě jednou a je to tam. Jo, to je prostě jak fixou pomalu. Je to jak fixou, no. Je to fantastický a jak říkám, no, prostě tady ty třeba přesné, rovné věci, co dřív by asi nebylo možné udělat, tak dneska ty mladí, noví tatéři, ty brďo, jedou jak pila, jako tady tohle, no. Je to, jako když to člověk srovná, že jo, tak ta technologie umožňuje vlastně dneska lidem jako začít rychleji, snadněji. Jasně. Může to dělat větší spektrum lidí, že jo, dřív musel, když si chtěl začít tetovat a nechtěl zbýt jenom takovej ten bohapustý obkreslovač, prostě tak musel mít nějaký jako nadání. Dneska se trošičku obávám, že to díky těm všemožným jako technologiím, jako jsou tablety, ty všechny možný Procreate a tohleto, že vlastně umožní jako většímu spektru lidí, i třeba s menším talentem, se prosadit v tom řemesle, protože prostě... Určitě, no. No, by se vidělo, kdyby jako ty technologie nebyly, kdo by jako vlastně na to měl a neměl. To nechci nějak hanět, jo, ale jako... Já zase jsem pro, jako ať to takhle funguje, protože je to zajímavý. Co se mi třeba osobně nelíbí, jo, je třeba, když se díváš na nějaký sociální média, ať je to třeba ne Pinterest, ale Instagram třeba, a na tom Instagramu prostě ty fotky jsou vytuněny úplně. To je šílený, jako no. Jasně, je to trend, ale prostě pak ti přijde zákazník a řekne, já si tohle, a když není znalej, tak mu to prostě nevysvětlí, že to takhle nejde, že to je udělaný Photoshopem nebo já nevím, nějakým postprodukcí. A úplně stejně to třeba mají, to mě říkala kamoška, že úplně stejně to třeba je i v kadeřinice to tak mají. Že oni říkají, třeba tam přijde ženská, že chce něco, teď přijde s tou fotkou z toho Instagramu. A ona říká, jasně, ale to jako není funkční. To bylo prostě udělané jenom na to focení, ještě je to tam nějak jakože... Jasně, jo. A říká, to prostě takový účes vám nebude držet. A ti lidi to nejsou schopni třeba akceptovat, že prostě jim to chtějí takhle, jak to je. Že jo? Ten Instagram, no vidíš, a mě by to všechny ty filtry a podobně. Mě by to třeba nenapadlo, jako, že takhle může fungovat i u kadeřnictví. Dan to zná, že ta postprodukce prostě dneska hraje daleko větší roli než prostě... Jasně, prezentace. Myslím si, že myslíš s tím kadeřnictvím. To znám. Ne. Jasně, no, postprodukce, jako to máš rozvyklaný obraz, ale pak tam dáš stabilizaci a voilà. Jasně, no. Ono to potom funguje i v tom tetování, jako no. Viděl jsem, protože těch tatérů jsem viděl opravdu hodně kérky, které nebyly úplně bomby, ale prostě na ty Instagramu jsem na tohle a říkal, wow, tak tohle je opravdu možný. A když víš, jak ta kérka vypadá a potom vidíš, jak vypadá na tom Instagramu, jako prostě je tam obrovský rozdíl. Já říkám, tak tohle se mi nelíbí. Já jsem mě se úplně fanoušek toho, jako že prostě ty strojky a takhle dá se zjednout, že ten materiál je příjemný, nemusíš s tím učit spoustu let, prostě to vezmeš a víceméně za pár měsíců jsi jako skoro hotový tatér, podle mě. Dřív to byla záležitost minimálně roku, jo, když se ještě... musel být hodně dobrý. Jako. To ještě musel být hodně dobrý a věnovat se tomu opravdu celý ten rok tam sedět na tom zadku a prostě poslouchat, co ti kdo říká a takhle dál. Dneska si myslím opravdu, že to je záležitost pár měsíců
Ale tady ten Instagram to podle mě strašně moc jako prostě dává dolů, jako no, tu práci některých. No. Za druhou stranu jsem měl jako kolegy, který jsem třeba 1-2krát jenom viděl a viděl jsem ty práce od nich a musím říct, že teda mi jako prostě čelí spadla dolů. Ta nová generace Tatéru jako jsou vynikající jako prostě borci, no, jako prostě technicky. Takže jo, tak to je jako každá další generace ve všem prostě, oni už mají jiný startovací čáry, jasný, že jo, jasný. Vycházejí z jiné mety, že jo. No. Je to tak, no. Jde to vidět, jako prostě ten vývoj je tam někde jinde. Myslím si taky, že prostě ještě firmy investujou jakoby do těch technologií, takže ten vývoj tam je nějaký. Dává se do toho spousta financí. A... Teď kolik bylo firm, že když jsi začínal? No nikdo. To nikdo. Maximálně kanadský Icon. Já jsem měl Spalding starý, který fungoval tady od, já nevím, někde z minulého století. Nevím, jak dlouho tady funguje ta firma. A prostě šlo to znát, jo, prostě to řvalo, ale netedovalo, že jo. Házel to jiskry, kolikrát si ho zapálil. Jiskřilo se s tím, ano. No. Máš ho ještě, ten původní Mám ho. Jsem si schoval a mám ho, no. Samozřejmě už jsem ani ho nezapal. Bojím se toho, abych si doma nezapálil byt. No. To mají skraba. Já jsem to teďka nedávno, tady jsme se o tom bavili. A tak jsem vytáhl, taky jsem si nechal spoustu už jsem z nich jako rozprodal, ale ten úplně první jsem si nechal. A Peťa, že jo, který už prostě začal na rotačkách, že jo, tak jsme se o tom bavili, tak já jsem ještě ten clipcord jsem nasadil, že jo, teď jsem to zapl a teď začalo ten rachot prostě, že jo, ty jiskry, on to čuměl, a říkám, si to zkusovat do ruky. A hrozná zbíječka, no. Já musím říct, že teď to bylo, já nevím, jestli jsem byl loni jsem naposledy zkoušel pracovat tady těma starýma mašinkama právě v Americe u toho kolegy. A chvíličku mě to bavilo, musím říct, no, jako dobrý, zajímavý, ale jako... Kovový špičky, nerezový. Jasný, no. Neviděl jsi přesto, že jo? Neviděl jsi. No, já bylo to příjemný, protože to měl dobře nastavený, jo, tak to bylo fajn. Já jsem třeba, musím říct, sám svoje strojky kdysi dávno měl úplně jako, to byla katastrofa, protože jsme šetřili, kde to šlo, protože neviděl jsem. Měl jsem jeden jediný strojek na všechno, že jo. No, takže tím se udělali liney, protože jsem vyměl jehly, udělal tohle, tamhle. A ten komfort těch X3, ten jsem měl až později, než jsem přešel na ty rotačky, no. A tam jsem to po dlouhé době zkusil a bavilo mě to, ale já říkám, mohl bych tím dělat akorát tu jednu, možná 2 kérky, protože jsem okamžitě byl hluchý na levý ucho, že jo, a takhle dáno. Vibrace šílený. A bylo to zajímavé si to zase znova zkusit, jako vrátit se zase k těm kořenům, sice tak na skok. Je spousta Taterů, ale co tím pořád maká. No. Tak hlavně jako oldschooláci, že jo, ti to mají pořád takový. Jasně, jako... no. Tam ale už je to výrazná menšina, že jo, když ten trend, že jo, když si vzpomínám já, když jsem vybíral strojek, tak bylo 98% byly klasiky, cívkáče a kdo dělal rotačky, že jo, tak dělali Švýcaři dělali. Ty jsi měl, myslím, dokonce, že? Ne, neměl jsem Švýcara. Já myslím, že ty jsi měl dokonce na ten baterkovej. Nějaký baterkovej. To byl ten první baterkovej a ten jsem měl, to není zas tak dávno. To není zas jako... Ale a pak něco dělal Pauliny. Něco dělal Pauliny a byl první vlastně na cartridge vlastně byl ten Hawk. No. Ještě předtím byl ještě jeden, ta první evoluce. A to bylo takový šící stroj do ruky. No. A dneska, když to vlastně se to všechno obrátilo, že teprve jenom ti 2%, dejme tomu toho spektra, jsou ty klasiky a jinak je to všechno už jde na cartridge, že jo? Přesně. Tak je to pohodlný. No. I kluci, co, já nevím, Martin Zelený, ten vyzkoušel asi 3800 mašinek, to prostě furt má nějaké nové mašinky, ale už i on si dával vlastně do těch klasických mašinek i vlastně převod na cartridge. Teďka zase možná maká jako normálně, nevím, dlouho jsem mu neviděl, ale spousta Taterů prostě klasika a kombinace vlastně s těma novýma materiálama. Takže ono to vlastně, jakoby, že jo, bereš si ty výhody od každého. To je fajn, no. Když zase mě vadí u toho třeba ten zvuk, ale už, víš, jako prostě jak to takhle řve, tak prostě to dáš pár hodin a pak už tě to jako nebaví, no. Takhle, když jsem dělal v malé místnosti, jsme dělali ve dvou třeba, víš, a tam jsme valili tady těma starýma strojkama. Tak to když si vzpomínám, když první, se vrátíme k tomu prvnímu studiu jako v Olomouci, že jo, tak když byl ještě Index dole ve vodární, tak to, když šel dolů, tak už si slyšel ten rachot prostě, že jo. Venku, venku, no.
Jo. Ale mělo to svůj poezii, jako rád na to vzpomínám. Určitě, no. Že ten underground, který jsem si v té době jako neuvěřitelně užíval, tak mi tady dneska trošku chybí. Že už je to takový jako hodně profi, hodně řemeslo, hodně jako firem, je to hodně jako velký kšeft. Je to biznis, no. Ale že se to trošku z toho vytrácí to, co jsem já na to měl rád, takový ten underground, takový ten prostě... Já vím, co myslíš přesně, no. Taková jo, takový to chvění jakýsi, no. Ale to si myslím, jako, že asi člověk, který už udělal několik tisíc kérek, že už to asi jako prostě, to se prostě asi ztratí, jako no. Že to nezůstane, jako ono to tam je jednou za čas, ale už to není tolik, protože nevím, to tělo prostě asi takový není. Jako. Jo, ale tak jako, že těch lidí, kteří mají to tetování, je dneska prostě několikanásobně víc, než bylo dřív. A já si vzpomínám prostě, když jako někdo kolem toho roku, já nevím, před tím rokem 2000 měl prostě celý rukáv, tak to prostě, ne, to bylo jako, to byl úlet. Jako. To byl úlet, jako těžký, no. Dneska samozřejmě se to dostalo mezi lidi tady, já nevím, ať je to sportovci, herci a jo, takhle. A dřív prostě to byl, jak říkáš, těžký underground, anebo nějaký prostě kriminálník, no. Mělo to takový ten punc něčeho, buď teda musel být jako hodně odvážný, a nebo byl nějaká, jako, že jo, většinou to bylo spojené s nějakou subkulturou, motorkáři, metalisti, pankáči, skinny, cokoliv, jasně, něco takového, no. Dneska už je to fakt takové jako... Je to móda, tak sám vidíš, co ti chodí za lidi, jako, že jo, prostě, nebo takhle ptát se na motivy, prostě lidi přijdou s někým, hele, tady to má, já nevím, Ronaldo zrovna ne, teda, jo, ale nějakýhle třeba sportovec a prostě chci to, co má on, no. A vadí ti to, jako, že tyhle ty věci jako máš tendenci to nějak jako hodnotit, nebo to prostě tak bereš, jak to je, tak prostě? Ten trend, jestli jako... Já ti rozumím, no. Jako nevadí, mě to nevadí v tom, když někdo přijde a chce napsat nějaký datum, a já vím, že jako třeba my tateři to úplně jako nemusíme, že jo, dělat nějaké tyhle věci. Ale já si řeknu, hele, ty brdě, když tomu člověku udělám radost, má to pro něho totální význam. Samozřejmě, než se mu to snažím rozmluvit, ale kolikrát ani to ne. Má to pro něho význam, má to pro něho smysl, tak jako proč já bych se měl kroutit nad tím, že mě to nebaví, jo, prostě a dělat jako, že to je úplně jako nebrat. Já si myslím, jako, že prostě, když to opravdu mám pro něho smysl, tak proč ne, no. Jako, úplně to v tom nevidím nic špatného, jako takhle, no. Ale samozřejmě nebaví mě to. To je věc druhá, ale prostě snažím se potlačit to moje ego, no. Jakože někdo přijde, ale když přijde někdo mladý, řekněme kolem 18 let a chce prostě nějaký rukáv, tak to úplně jako nejsem, jako. Já si myslím, že ten člověk si mu tu kérku jako nějakým způsobem ještě pořád zasloužit musí, jako no. No, takže já se snažím nepoužívat krémy a tyhle ty věci, aspoň jak to bolí, jako. Přesně. No. To jsem taky zažil až jako vlastně poslední léta, ten trend, že si lidi už přijdou s mastičkou. Jasný, no. Nebo namazaní rovnou. Nebo namazaní rovnou. Jasný, no. Pochopím, když mi někdo má celé tělo, prostě a teďka si chce dát něco na krk a řekne, hele, asi to nedám. Řeknu, OK, nebo po 3 hodinách, že když prostě ti to, já si to vzpomínám, že když jsem byl v Brně před x rokama a jako po 3 hodinách jako hrudníku už jako jsem toho měl opravdu tak. Jasný. A není to tak, že by si řekl prostě, no tak teď na to kašli a já přijdu za 14 dnů nebo něco, že už seš tam v tom Brně, že jo. Jasný. Tak jako jsem byl jako sakra rád za to, že určitě byla anesteze. U koho jsi byl tam? U Daxiho. Aha. To on ještě, když byl u Davida Klovače, tak jsem tam vyjel. Yeah. A to jsem byl spokojený, no. Jo. Jsme spolu, ve Znojmě spolu makali, no. U Korka. Jo. Tam jezdí Petě vlastně. Tam taky jako, taky taková líheň, tam má teda taky, jako tam to tím taky prošel teda. Až dneska se dozvídám, kdo všechno z Olomouce tam vlastně taky jako začínal nebo působil, tak skoro každý. Já jsem to vlastně my jsme to vlastně spolu otvírali, no, ty hatě. Jo? No. My jsme tenkrát spolu, vlastně to bylo období, kdy jsme spolu, on měl studio v Šumberku. Já jsem už tak nějak pendloval, myslím, už teď bych asi kecal. No a ho nějak napadlo, že tady tohle to, no. Já jsem tomu moc nevěřil, jako, že by to jako mohlo fungovat. Takže jsem... Že on přišel s tou koncepcí jako hodně tatérů, už jako taková... Ne, on spíš jako, že bychom tam dělali my dva. Jo. No. Tak já jsem jako, že do toho jdu s ním a tak jsme tam dlouho jako spolu makali.
pak to nějak vyhořelo prostě, já už jsem začal jezdit někam jinam. Že byly dokonce 2 studia tam byly, pak 3. se tam otevřelo, to se otevřelo úplně já sám. No, tam to byl a to bylo furt, jako to bylo pořád jakoby hodně orientovaný na tu rakouskou klientelu? Určitě. Jo? No, tam se teď vyloženě jako prostě tetovali 90% Rakušáci. No. A kluci, co jezdili od nás, tak to byly většinou jako větší projekty, ale jsme tam stříleli prostě jako ty čínský znaky a takový. Ček tam s váma vlastně ten, že jo? Karel Čína tam za váma dojel, že jste dělali ten ksicht. To jsme tam pokérovali ksicht. Vole. To už je. A on tam, já nevím, jestli tam někdy byl na tím Excalibur City, tam byla obrovská televize, takový jumbotron, jakoby, já nevím, 5metrový třeba, na tu dobu úplně šílená věc, i dnes asi. No. Takže 5metrová taková kostka a tam vysílali ty reklamy. Co si kdo má kde koupit a my jsme se tenkrát domluvili s tím majitelem, že tam budeme vysílat přímý přenos toho, jak kerujeme toho Čínu, ty vole. Takže si představíš, že jedeš někam nakoupit a ty tam máš držku Karlovu tlamu před celou obrazovku, jak my ho pícháme do huby. To bylo strašný. A to byla jako těžká legenda, no. A pak jsme potom jeli samozřejmě trošku oslavit a bylo to hezky, no. Na to tenkrát fungovala ještě celnice, to co moc za celnici, tak celník, když mu dával ten pás a teďka ho viděli, jak vypadá, tak jako... Tohle já myslím, že tam ještě sedí dodnes ten celník s otevřenou hubou. No. Já to bylo hezky, no. Tak takový srandy jsme tam dělávali, no. A už se to tam začalo zvrhávat, už opravdu jsme začali se chovat trošku jako rockstars s tím Korkem a no, prostě jsme tam šíleně pařili a už nás moc, jako, dejme tomu celé město, už jako prostě se nás ukazovalo prstem, tak si měl, že nejvyšší, že zmizet. Jako, no. A začal jsem si, jestli začal jsem trošku jako Německo, jsem byl, já nevím, Baden poprvé a už jsem to začal potom spíš směřovat takhle, no. Takže tak, to mám moje, jako, no a s tím Dušanem právě, s tím Daxim jsme se tam, to bylo na začátku nějakého kariéry, jsme se tam potkávali, no. Já už jsem byl taky starý harcovník. Takže furt ještě, takže pořád ještě jako úplně nezavrhuješ jako variantu, že by ses jako jednou vodovkách na starý kolena vrátil do nějakého tady svého. Jo, určitě. Ale jak říkáš, nějaký kamelíček a tam si asi v klidu tetovat. To by mě asi sedělo jako víc, než udělat nějaký bombastický studio prostě na prostě nějakou fabriku na prachy. Jako, samozřejmě ono to není špatný, když by to fungovalo třeba bez tebe nebo takhle, jako, že by to, nebo jakákoliv věc, jo, nejenom tetování. Já by mohla fungovat bez tebe, že by se tomu nevěnoval, ale já tomu moc nevěřím. Já si myslím, že je potřeba se vždycky tomu danému biznisu asi věnovat. Jasně, aby ta energie se nějakým způsobem vracela nebo zhodnocovala, tak to musíš vkládat. Přesně, no. No a prostě, aby jsme se vrátili k tomu Německu, úplně jiný svět, no, to, že jako tam mi to otevřelo oči, prostě jak se může tetovat, jak s barvama a prostě tam jako vůbec mechanika, že jo, jak to funguje, mašinky, to mi dalo strašně moc, no. A potom už jsem pendloval vlastně od toho dalšího studia na jiný a už se mi otvírali dveře, jak to bývá, známí mají známí, že jo, a takhle dál, no. Takový světák tady v tom, no. A ty máš teďka v současné době vlastně, jak jsme se nějak bavili, tak ty to máš vlastně jako, že máš nějaký svoje studia, který máš nějaký jakoby osvědčený, co ti sedí a tak jako to točíš. Víceméně, teďka už jo, no. Za ten život, já nevím, tatárské jsem objel moc, že jo, těch studií a prostě tak nějak už jsem to vyselektoval a jezdím tam prostě, kde mě to zaprvé baví, kde jsou zajímaví kolegové, kde se můžeš něco naučit a hlavně dobře pokecáš a takhle dál. A jdeš ještě furt takový tempo, jak jsi jezdíval dřív? 12 hodin denně, vole, takový bomby? No občas, no. Jo? Občas, no. Některé studia prostě mám takový, že tam jedu vyloženě vydělat. Jedu vyloženě vydělat, takže tam prostě nahodím tempo prostě a nějaký mod prostě vydělávat si a jedu tam prostě vydělat a vydělám.
Ale musím říct, že už jsem se toho se pomaličku zbavuju. No. Už cítím zaprvé nějaký věk. Nedávno jsem měl k tomu, aby jsem jako úplně jako hodně blízko k tomu, aby jsem vyhořel. Úplně to bylo jako fakt jako... A to už máš po několikáté, ne? No, ale těžký jsem to měl jednou, no. Ale jako samozřejmě ono to, že jo, to, když děláš pořád nějakou práci nebo cokoliv, tak to musí přijít podle mě. Jasně, no. A ty si to tím možná, že jo, ty děláš jednou tak dlouho, jak já, profesionálně, ale ty si to tím možná hodně prodlužuješ tím, že hodně jezdíš, že měníš ty prostě prostředí, že tam jsou furt nějaké nový stimuly. Přesně Když jsou třeba na jednom místě, tak vyhoříš jako, že by... jednou tak dřív. Jako. No, myslím si, jako, že ono to není špatné to cestování k tomu, jako přidat ten, jako máš tam ještě zážitek, něco vidíš a takhle dál, poznáš nový kolegy. Myslím si, jako, že třeba jak to máš ty, jako nastavený, že jsi pořád tady, by k tomu nebylo špatný přidat si občas nějaký ten hosting, no, jednou za čas. Já jsem chviličku už zase měl to Slovinsko. Já vím, no. To bylo to Slovinsko, to jsem jezdil a to bylo takové jako příjemné osvěžení, to musím říct, že fakt bylo příjemný. Ale pak to nějak utichlo. Ne? Máš určitě nový stimul o tom, máš nový stimul, uvidíš nový, co ty kolegové, co dělají, jako prostě nový techniky a takhle dál, jako myslím přes pracovní věc. A pak samozřejmě vidíš kus jiného světa, ten náhled je zas jiný, jako prostě na tu tvou práci. A nestagnuješ, že jo. Ono, ať se snažíš, jak se snažíš, prostě, tak člověk začne podle mě stagnovat, když je na jednom místě, no. Zas, víš co, je naturel člověka, který prostě rád cestuje, rád mění ty místa a pak jsou zase lidi, kteří jsou takový, že zase mají rádi to svoje, jako... To jsou ta druhá kategorie, no. Já vím, no. Ono, jasný. Dneska takhle, spíš pro tebe asi by bylo zajímavější něco jakoby vidět, jako něco se podívat, jak říkáš, jako třeba s tím Slovinskem, než extrémně jezdit zase naopak jako já, no. Dejme tomu jednou, dvakrát do roka si někam vyjet, že úplně jako špatně není, jako podle mě, no. Ale dá se to zkousnout. Hele, ono, když třeba pojedeš s někým, s kým třeba, já nevím, tady s Peťou, že se znáte, nebo já nevím, jo, jel by se mnou, tak je to asi něco jiného, než kdyby jel sám jako na vlastní triko. Takhle máš trošku si jako opřít a myslím, že takhle. Já tak úplně to nevylučuju, když jsme se o tom bavili vždycky Vojta Havránek, tak ten vždycky duje, že jako prostě bych měl někam vyjet, že mě to zase posunulo a říkám, jo, ale to se furt bavíš jakoby o té formě, jako ladit tu formu technickou, jakoby, jo, ale pro mě už to jako v současné době není úplně primární. Já jako spíš chci makat na těch motivech, na nějakým jako té obsahové stránce a tu zase jako těžko děláš na těch cestách, když jako něco... To rozhodně. Na to potřebuješ to pevný hnízdo, že jo? Určitě, no. Jako na takový ty projekty, zajímavý projekty určitě si budeš dělat tady, to je bez debat, jo. To spíš nacosat asi nějaké informace nebo takhle venku, jo. Nebo kdekoliv, nemusí být venku, můžeš jít kamkoliv jinam, jo. Ale prostě někomu prostě posedět s někým jiným pokecat, jo, prostě, víš co, jasně, jako, jo, máš tak já mám teďka agenta Mlíčňáka Peťu, který jezdí na ty hatě, zůstalo mu to, zůstali mu hatě a jezdívá tam jednou za čas, tak ten vždycky přiveze nějaký, hele, to byl zase nějaký strojek a zase nějaká, víš, vždycky něco tam takového jako odkouká, že tam těch lidí je hromada, že jo. Tam je taky hromada, no. Takže oni zase, jak říkáš, jo, ten zná toho, jo, tam prostě, takže to je pro mě zase teďka takové jako... Tam on to má zase nastavený tak, jako tam by se ti asi podle mě úplně nelíbilo, konkrétně, tam je to fabrika těžká, jo, tam si vyloženě jdeš taky vydělat, podle mě. Ale vidíš, že si i nějaké informace dovezeš, přesto, že tam jsi v galejích. Zase potom třeba, když už, tak si třeba budeš vážit jako potom toho, co máš tady, jako toho teplého místečka, no. Já ti ještě trošku... Jo, no jestli. No. A ty ještě, když jako seš na těch svých cestách na hostování, tak vybíráš si nějakým způsobem, nebo prostě bereš jak smrt všechno? Ne, jako vybírám si, protože už chci jako... Nebo víceméně zkusím to studio a když to nesedí, tak to prostě nějak jako se rozejdem jako s tím, že to nejde a víš jak, no, prostě... Dneska už to musí sedět. Já prostě, už to mám odmakanýho tolik, jako že prostě nemusím brát všechno. Takhle. Nemusím, naštěstí mám ten luxus, že si můžu prostě vybírat. No. Takže zjistí, že míně víc, že jo? Že prostě...
jako pro mě teďka fakt je důležité, aby tam byli jako dobrý lidi, no. Když jsou tam fajn kolegové, tak to je pro mě top, jako upřednostním to před výdělkem, jako no. A dá se, když tak jako máš takový jako odstup, je tam rozdíl jakoby v těch motivech, v té klientele? Jo. Jasný. Studio od studia, anebo jakoby, když to vezmeš jako Město od města naše luhy AHJ a jejich luhy AHJ, tak jestli už je to tak globalizované, že už je to téměř stejný, anebo jestli jsou tam rozdíly prostě třeba v přístupu, v vybírání motivů? To jo. To jako ty zákazníci jsou samozřejmě trošku jiní, ať je to tady jo, nebo já nevím, v Německu, Švýcarsko. Já myslím, že my jsme jako větší konzervy, jo. Němci jsou úplně spontánní, to je fakt úlet, jako jo, prostě oni jsou hodně spontánní. Švýcaři jsou taky větší konzervy a největší úlet jsou Američani, to je prostě fakt úplně, to nepochopíš, jak oni si dělají kérky, jako. Já jsem to ještě do dneska nepochopil, oni jsou úplně fakt jiní. Ta mentalita jako těch lidí, jako no. Tak oni to sází jak řetvičky, ne? To jo, jako jo, přesně tak, no. Jak říkáš, ty studia, každý je trošku, není to ani jako prostě, že Němci, nebo já nevím, ve Frankfurtu, že jsou takový a takový. Spíš to daný studio, jakože se víc soustředí na to, že je tam víc kluků, co dělají třeba old school, nějaký traditional, tak se dělá tohle, no, víc. Nebo chodí víc zákazníků, kteří to vyžadujou, no. A myslím si, že to je studio od studia, jako no. Tohle to daný. Někde se dělá víc grafika, že jo, jako prostě máš ty studia, prostě, kde se jede vyloženě jenom grafika a takhle, no, takže čekáš, že ty tam budeš mít víc takovou práci, no. To jsou všechno jako větší studia, řekněme, jo, 5 a víc lidí třeba. No, ale jezdím i na malý, třeba na malý, to jedno třeba mám strašně oblíbený, jsem tam byl sám, anebo byli jsme tam, většinou jsem tam říkal sám, což není úplně zase ono, ale předtím jsme byli ve 3, asi tak. A to bylo taky super, no. Majitel úplně výborný jako typ člověka, tak by to tak, jako takhle se dělo. No. A majitele bývají jako vždycky tatéři, nebo? Ne, jako většinou, co jsem zažil, tak to byli pierceři, jo, zajímavý, že? A nebo prostě lidi, co tetujou taky, jo, ale už většinou to tak funguje, že ty větší studia, že už má tolik toho biznisu, že už sám nedělá, no. A nebo jako si hodně vybírá. Nebo si vybírá, no. A já musím říct, sám osobně jsem byl jako na takový, že i ten tater jako prostě je majitel na málo takových studií. Není to úplně jako právě pravidlo, no. Pro mě spíš bylo, že ty pierceři jako měli ty studia. Nevím, jestli mají lepší představy o biznisu nebo takhle, nevím, no. Jako, že tater se soustředit třeba víc na tu práci, jako no, a nedává prostor jakoby tomu biznisu v hlavě, nevím. Ale je to takový, jako, řekl bych, že to, nebo byl to takový trend, no. Jo, díky. No a ty nový trendy, tak jsme to nějak nakousli, tak vidíš to teda jakoby v těch jakoby propracovanějších, větších motivech, promyšlenějších, už jakože, nebo... Já si myslím, že technicky, samozřejmě, ty jsi technicky schopný dneska udělat jako, řekněme, zajímavější tetování, než bylo dřív. A myslím si, že i zákazníci jsou takoví, jako že prostě jsou otevření pro zvláštnější motivy, to znamená pro nějaký třeba osobnější nebo abstraktnější nebo grafická záležitost nějaká, že jsou i pro tyhle věci otevření. A ty už dneska jsi schopný jim to vytetovat, prostě v určité kvalitě, tak aby, samozřejmě tam musí zase potom ta kůže, že jo, jako prostě jsi ovlivněný tou kvalitou té kůže a takhle dál. Ale myslím si, že ty tatéři dneska právě, že jsou to víceméně hodně umělců nebo takhle schopni tetovat velmi zajímavý motivy, no. Ale taky sledujeme vlastně jakoby trend trošičku takový jakoby v úvozovkách jako zpět prostě k rybí kosti. Že dneska zase přišel takový ten zase trend takový těch různých handpouků a já nevím, toho. Jo. Že naopak jako, jasně. Že uděláš prostě to kolo prostě s tou přehazovačkou a se vším a najednou se vlastně objeví někdo zase s tou skládačkou a udělá z toho. Jo, taky zajímavý. Já nejsem, abych pravdu řekl, ani nějak zastáncem, ani jako nějak, že bych to hejtoval. Je mi to jedno. A máš s tím zkušenost nějakou? Ne. Dělal jsi někdy? Ne. Nikdy. Viděl jsem to.
kdysi dávno samozřejmě, jo, to bylo na pankáče, kamarádovi jsme tam mastili pazouro, ale já jsem tenkrát jenom předkresloval a držel kůži. Jo, byl jsi jako roztahovač. Byl jsem roztahovač. Ale dneska ty moderní viděl jsem taky, ale jako hostovač nikdo nejezdí. Víš, to je strašně dlouhý, pracný a drahý. To nevím, jo, prostě jako nemám představu, ale vím, že to je trvá to strašně dlouho. Takže aby někde třeba hostovali tyhle lidi, nejezdím na takový studio, kde jsou to. Ale většina těch mých kolegů, jako prostě kam jezdím, ty pokery moc jako nebere, no. Jako, že prostě A je něco nebo plánuješ nějakou jako změnu udělat jako v něčem, já nevím, že bys si řekl něco vypustím, tohleto dělat, budu jinak, něco, já nevím. Jo, ale já jsem za poslední dobu udělal si myslím jako relativně v mojí práci změn, jakoby vyloženě v té práci, že jsem třeba některé barvy přestal používám úplně jiný, spíš jsem to zjednodušil. No. Neděláš moc barvama? Ne, jako myslím jako barvu, jakože odstíny té černé třeba. Jo. Ale barvy neděláš moc. No jednu dobu jsem dělal hodně. Jo? No, jezdil jsem na studia prostě, kde to po mně chtěli, tak jsem to tam dělal. Dneska už prakticky skoro vůbec, protože zase jezdím tam, kde jsou na to specialisti, jo. A takže já spíš dělám, když už, tak dělám nějaký úplně takový tradition, jo, prostě, že to vyplním, takže dělám nějaký old schoolek, takhle. To mě baví komiks. Mě úplně ta realistika jako nějak moc neosloví. Dělával jsem, protože lidi to chtějí nejvíc, já realistiku, že jo. Dělal jsi to hodně, když já jsem začínal, tak dělával jako, tak byl tako, si vzpomínám nějaký ty malý portréty na prso, dělal nějaký jako Ježišmarja, a to bylo jako, já jsem na to čuměl jak péro, říkám, ty vole, tak balej, vole. Takový, tak to byla tenkrát. Dneska bych to asi nedělal, že by se mi nechtělo asi prcat, nebo tak nějak, no. Když tenkrát to byla taková výzva, nebo těch výzev bylo víc, když jsem byl v tom Frankfurtu, protože nevím, co to tenkrát potom udělalo jako s tou kůží, že jo, jako dneska zase těma jahlama by to šlo asi zase o dost líp. Ale musím říct, že ta realistika jako samotná mě čím dál víc přestává oslovovat, jako no. Sám, jako třeba já si jako realisticky vůbec jako nekreslím, nemaluju. Dřív jsem to dělal hodně. Takhle je to plochý, že jo? No to zase souviselo prostě s tím trendem, že ti lidi chtěli dosáhnout nějaké jako mety, jako udělat tu fotku. Jasně. A dneska už to udělá tolik jakoby lidí v uvozovkách, že jako už to jako ztrácí vlastně jakoby nějaký smysl. No. Určitě. Jako jasný. Ono to vždycky seš tam omezený, ale tím zákazníkem, že jo? Ten zákazník ti řekne, já si portrét takový makovej. A když jako budeš chtít tam udělat nějaké svoje prvky v tom, tím portrétu je to těžký, tam můžeš akorát tak pozadí něco dělat, že jo, svojeho, nebo takhle. Jako moc do toho ksichtíku asi ne, že? Takže ten portrét je taková víceméně otročina. A vůbec ta realistika. To je prostě Maori, tam to máš nalejovaný a jedeš, no. Takže trošku jako prostě té svobody do toho si dát. Používáš tablet a tyhle ty vymoženosti? Teď už jo. No. Jak to přišlo, tak já jsem to vzal, je to prostě jako ten, víceméně u nás taky hodně, jako ten hostovač záleží na tom čase, jako prostě nemůžeš to připravovat celý den, jo. Jak jde, no. Třeba jezdím na studia, kde dělám jenom jedného zákazníka denně. Tam je to jasné, že to jsou celodenní projekty, takže když to vytvořím, sedím s tím zákazníkem, vytvoříme si to nějak podle našich představ. A pak jezdím na studia, kde to prostě víceméně taky pálíš, jako jo, valíš, takže tam ti ten tablet strašně moc pomůže. Než to nakreslíš, jo, prostě to bys... Je to podle mě jednodušší, no. Už jsem se s tím tabletem víceméně trošku naučil, vzdáleně, i ať to vypadá tužkou třeba, nebo tak. A teďka právě za tu dobu té karantény, tak jsem se s tím tak nějak prál a myslím si, jako, že prostě má to nějakou budoucnost. Není to vyloženě jenom prostě takový, jak říkáš, plochy, jo. Ale že můžeš s tím vytvořit jako zajímavé věci tím tabletem. No a když jsme u té současné situace, u toho klidového stop režimu, který vlastně zažíváme všichni. Jasně, no. Nejdelší pauzu, kterou jsme kdy jako v kariéře měli, tak jak to vidíš dál? Jako, myslíš si, že jsme dosáhli nějakého jako vrcholu, teď to jako nějak kulminovalo a teď už se to zase bude trošičku jakoby vracet do nějakého, řekněme, normálu, nebo jako... Jako myslíš tatéři, jako takhle vůbec, nebo jako tak nějak civilizace, jo? Jako, jo, protože že jo, tatování je strašně jako
jedna z nejzbytnějších věcí vlastně uvést do života. Že? Určitě, no, jasný. To znamená, s tím, jak evidentně půjde jako nějakou dobu, to nevíme, nikdo neví, že jo, že to bude trošičku dolů, tak... No já si myslím, že ne. Myslím, že ne. Já, jako, když to vidím v té cizině, kolik lidí a co si lidi nechají tetovat a prostě a jaký typ lidí hlavně, tak si myslím, jako, že možná to ze začátku trošičku bude znát, jo, jak u kterých studií, ale u většiny těchto studií, kam třeba jezdím, to asi znát nepůjde. Jako no. Tam to pojede asi furt. Jako, o tom jsem úplně přesvědčený. Mm-hmm. A jestli jo, no tak jako prostě bude víc, možná mít takových těch třeba jako Volkinů, jako jo, že nebudou chtít jako prostě teďka spontánně nějaký tyhle jako menší kérky. No ale ty projekty prostě větší, to se prostě pořád pojede. Jo, to, no. Jako, já trošičku bych možná je to jako uvítal nějaký takový jako... S tom Volkinou? No, takový jako, že nad tím lidi začnou možná víc trošku přemýšlet a že to bude takový jako, že... To si myslím, že se toho se nedočkáš. To asi ne, prostě jak budou tady tyhle ty social media a jo, tak to prostě... No, to je pravda, no. Asi pořád bude frčet, jo. Dneska, jak je ten svět spojený, tak vymyslíš něco zajímavého, jo, nějakou volovinku, jo, ležatou osmičku a doprostřed třeba nějaký kocočtverec a lidi to osloví, zjistí, že to je krásný a najednou to je horší než tady tenhle koronavír, to je prostě jak epidemie. Ty trendy jsou to všude. Jako neuvěřitelně rychlý, že jo. Prostě dřív jako trvalo, než něco přišlo do jako módy, přišel nějaký trend, tak to trvalo měsíce, roky. Jasný. A dneska to je otázka týdnů, že jo. Prostě to najednou začnou lidi chodit s nějakýma motivama, které se včera objevily na Instagramu a vidí to všichni, že jo. A ono třeba za měsíc je to fuč. Ono se to udělá frk a je to pryč. Ale některý zůstávají, no, prostě. A myslím si, že toho už se asi nezbavíme, no, jako my. Hledá, že opravdu by se zaměřil prostě, že budeš dělat jenom to a už ty lidi by sem třeba nepřišli, ale to by se zbavil jako vyloženě jenom ty, ale jako, že globálně ty lidi to budou pořád chtít. Udělat si kérku, jako takovou a makovou, že to má, já nevím, Franta Vomáčka, slavný herec. Víš, jak to je? To někdo si říkal, kámoš, jsme se nějak bavili tady o tom, jako na našem řemesle, on říká, vy byste každý ráno si měli kleknout a uctívat Beckhama, vole, protože to je vaše božstvo, vole, který vlastně dostalo tetování vlastně do naprostého jako... Je to tak, no. No spousta tatérů ho úplně nenávidí. Ho nenávidí, protože pořád dělá takový ty mráčky, že jo, andílky a takhle dál. Samozřejmě ta móda už je, teda doufám, že už je to definitivně v řití. Ale on opravdu, ten Beckham vlastně nám víceméně otevřel prostě dveře tady pro tady tyhle zákazníky, kteří zaprvé chtěli už větší motivy, jako měl třeba Beckham. On to špuntoval, no. A on to špuntoval, no, přesně tak. Takže jako za nás dobrý. Sice, jak říkám, jako po pár jako když děláš pár andělků stejných, tak si řekneš, sakra, nechceš to jinak? Ne, já to chci jako Beckham, jo. Jako já jsem třeba nikdy neměl tu čest toho roka, to Maori, ale lidi, co dělají Maori, umí ty Maori, tak to dělají nesčetněkrát, že jo, jako prostě ten design toho roka, no. Několikrát jsem to dělal, už to nedělám. Jak prostě už jsem, jako jsem si říkal, nikdy neříkej nikdy, on vždycky někdo přijde a vždycky mě zase udolá. Jasný. Ale opravdu už to nedělám, protože mám i jako zkušenost s tím, že tenhle ten styl chce specifická skupina lidí a je s ní těžký pořízení. Přesně. Těžký pořízení. Je to zvláštní jako takový, jako až jako psychologický fenomén, že tím, jak to máš jako všechno jako perfektně ohraničený a všechno má jako tu svoji geometrii, tak i ti lidi jsou takový. Jo. A je s nima těžká domluva. Jako. Já to nedělám už z toho důvodu, že zaprvé mi to nejde, ale já mám obrovský respekt před tady těma kérkama. Já tomu nerozumím, co to znamená. Že jo? No, jako jasný, prostě, no. A ono to něco znamená, že jo? To není kliky hák, jo, s růžičkou, je prostě to jenom design. Tohle to opravdu něco znamená a já to nedělám z toho důvodu, že prostě to je něčí život, že jo, nějaký jako životní cesta, tak prostě to nedělám. A jsou lidi, co tomu rozumí, tak jako prostě jdi tam a tam si to udělá. Když mi někdo donese okupovanou kérku z internetu, tak ono to může být třeba jenom design, ale já to nevím a já říkám, už leta letoucí jsem to neudělal a už to ani neudělám, jako jo. A říkám, to už jenom i z respektu tady k těm borcům, jako co je to jejich kultura. Takže já do toho nechci chodit, jako no. Tak se snažím ty lidi takhle trošku jakože, no, odmítnout, no.
jako nějak, aby to mělo hlavu patu. No, ono, že jo, ten trend, jako tím, že zase na druhou stranu je těch studií je hodně, těch Tatarů je hodně, tak se to nějakým způsobem zase i profiluje. A pokud máš ten luxus a máš třeba, nebo jsi ve studiu, kde těch lidí je víc a oni se můžou nějakým způsobem Selektovat, jasně. No. Tak je to velká výhoda, že ty lidi nemusíš odmítat a řekneš, že tak kolega tady. Jasný. To je perfektní. No. Dřív to bylo takový, že ten trend, když začínal prostě Tomáš, tak Tomáš prostě byl člověk, který prostě dělal všechno, že jo, jasný. Úplně všechno. A to pořád jsou ty Tatéři. Já víceméně se ještě mezi ně počítám. Já si myslím, že bych všechno třeba vytetovat asi uměl, ale nechci to dělat, jak říkám, třeba tady, jo, kvůli té kultuře a takhle dál, že tomu nerozumím a nechci dělat to, čemu nerozumím. A takže na pár těch stylů, prostě to už jsem víceméně skoro i snad zapomněl, jako jo, prostě jak se to dělá. Takže prostě na barevné portréty tam máme specialisty, kam jezdím většinou a takhle dál, takže po mně se tyhle věci nechtějí a já už to léta nedělám, no. Takže nějak jsem tam zůstal toho mojeho černýho. A teď jsme probírali ty styly a máš nějaký jako typ člověka, který bys jako už jako za tu dobu, že už seš, už seš jako fakt jako opravdu jako prostě mazák, matador a za tu dobu, kdyby prostě ti přišel nějaký člověk a teď si řekl, aha, tohle ne. A nemusíš ani vědět, s čím přichází, prostě. A tak samozřejmě odhadneš ty lidi, co ti asi jako sednou a co ti nesednou, jako jo, prostě, že ten člověk si řekneš, hele, tak tohle ne, ty brdě, jo, tak tohle asi jako nepůjde. A přesně víš, jako, že to bude jako prostě v nějakých prostě hranicích toho, že on ti bude říkat, hele, já to chci takhle, prostě a se mnou jako prostě nehneš. Jako jsou takový lidi, no, ale většinou si buď to nějak domluvím a řeknu, hele, to nejde, no. Jako už jsem pár jako lidi samozřejmě odmítnul, že ono zase jako, já myslím, že na té karce by to šlo jako vidět, že já to nedělám jako prostě nějak jako rád, jo. Tak radši vždycky to někomu dáme a domluvíme se nějak, jo. Takže, což je těžký, když máš studio a jsi tam sám, tak je to blbý, no. Tak je to strašně těžký. A samozřejmě, když máš platit nájmy a takhle dál, tak jo, jasně, buď to se kousneš, jo, nějakým způsobem, nebo prostě toho člověka odmítneš a zase odmítáš ty prachy. Odmítáš zase další lidi, kteří by teoreticky za ním, jako, že jo. Nebo se ti může stát, že do něho píchneš a najednou zjistíš, jako, že ten člověk úplně jiný, než jsi myslel. To se mi taky párkrát samozřejmě stalo. Jo, jako asi každému. Najednou zjistíš, že to je ty brdě fajnový týpek. Několika každý, že jo, to je jasně. Děláš s lidma, takže to je zajímavý obor, prostě trošičku psycholog, že jo, protože ti lidi se ti hodně otvírají, hodně jako. Přesně tak, no. Vzpomínáš na něco za tu dobu, co jako. To je taková otázka, jako, že on ti to nikdo v podstatě jako nikdy nepoloží, protože všichni se tváří ti tatéři, že jako nikdy nic nepokazili. A jako každý něco pokazí, že jo? Když budeš dělat cokoliv, tak vždycky, kdo nic nedělá, nic neskazí, prostě. Jo. Vzpomínáš si nějaký svůj jako velký průser, který si říkáš, jako, ty vole. To je pořád jeden velký průser, ve kterým funguje. Ale ne, jako víš co, já si myslím, že ty kérky, když potom třeba vidíš zahojeny, nebo když už si je třeba vyfotíš, tak řekneš, ty vole, tak tady jsem to mohl, třeba s odstupem času, kdy se na to podívám, tady jsem to mohl dělat jinak, tady jsem to mohl dělat jinak a takhle dál. No, ale jako vyloženě průser, že by jako prostě mě někdo žaloval, to zatím nebylo, to musím zaklepat. Ale já sám jsem byl třeba víckrát samozřejmě nespokojený. Jo? Když tam vidíš něco, jako prostě co se ti tam nesedí nebo takhle. To jo, ale průser ne, jakože úplně ne. Že by ti nechtěl zaplatit, že by řekl prostě, ty vole, za tohle ti prostě ne, úplně. Takhle ne, no, úplně takhle průser ne. Nebo nespomínám, nespomínám si na to. Ani nevím, že by, jako ono takhle, já si myslím, že když ty lidi dokéruješ, takže jsou strašně rádi, jakože, že skončíš, ať je tam, co je tam prostě, a ty řeknu, ale padám, jo, prostě. Takže to možná ani neřeší, že by tě někdo prostě chytl pod krkem. Já říkal, tak takhle ne, jo. Ale vyloženě ne, jako takhle, že by se člověk prostě s tou kérkou byl vyloženě nespokojený, jako nevím o tom, no. Jako nějak, že bych to úplně, ale myslím si, že musel, jako prostě samozřejmě ty dřívější kérky, a nejenom ty dřívější, jako že to prostě, víš co, něco se rozpije, jo, a takhle dál. Hlavně, když jsem ještě tetoval třeba na těch prstech, jo. Jel jsem na studio, říkám, bylo to tenkrát moderní, já jsem ještě neviděl, jak se to chová, udělal jsem tady nějaký láv, tohle, jak to fungovalo.
A pak jsme zjistili, že to je všechno v hajzlu, jako, jo, že to je rozpitý. Dneska už se tomu vyhýbám, dneska to nedělám. No. Ale v té době prostě tak asi určitě byli nespokojení, tak přišli, spravovalo se to a takhle dál. Tak jako, to si myslím, jako, že ta ale nebylo to jako tvým vlastním zaviněním, že bys něco, já nevím, prostě... No, tak nemusel jsem to dělat, že jo? Jako, kdybych to nedělal asi, jo, nebo udělal tenkrát třeba nějak, já nevím, třeba jemnější, nebo já nevím, jo, tak... Ale nejhorší, že jo, jeden z nejhorších jako, obav Tateru je udělat pravopisnou chybu v nápisu. No, stalo se někdy? Tohle se mi stalo. Přepisoval jsem text, obrovský text. Slohovka taková. Tak. Slohovka. A teď něco se tam prostě udělalo blbě. Naštěstí to šlo opravit. Vždycky, co jsem udělal, tak to šlo opravit. A jezdím na jedno studio právě, jak říkám, jak jsem tam většinou sám. Tak tam je ten borec, ten dělá vlastně i manažera a on to celý vždycky připravuje. Tady tyhle jednodušší kérky, tak on vezme nápis, když tam je a připraví mi to, udělá mi to rovnou i ten stencil a prostě jsem tam jenom prostě prásk. A tak ten pravidelně, on je asi nějaký dyslektik, bych řekl, pravidelně prostě tam má chyby, no. Takže to necháváme čistit, teď už to necháváme čistit zákazníky, ale většinou to vždycky dopadlo, takže z toho písklo, že to jako v poslední chvíli se nevšimli. Ale tam to vždycky smrdilo průserem, u písmenek, no. A vím, že jednou jsme tam něco udělali, jako že tam bylo navíc. Nějaký N-ko nebo co, tak jsme tam dodělávali nějaký brčko, že to píš. Jo, už to bylo. Šachovnice, taky dobrý průsery, že jo? Že si spleteš kostičku a podobně. Ne, tak to naštěstí ne, no. To naštěstí šachovnice ne. Těch se moc nedělal, a tak samozřejmě jsou ty checkered flag, jako ty závodní, že? Ale tam naštěstí ne, no. Na tohle. Ale musím říct, že kolikrát sám sebe jako vynervuji a řeknu si, ty vole, patří tady tohle četná, když se... A teď to začnu víc sledovat a samozřejmě spocenej. Jako měl jsem takový stavy, no. Si orosíš, vole, takový no, když to prdele, já jsem to udělal si blbě, ne? No. Jak to tak chrání? Já si říkám, aha, je to dobrý, no. Tak byl jsem párkrát takový. Jakože prostě štresech. No, tak jo, tak já jsem strašně rád, že jsme se mohli potkat. A popřeju ti hodně štěstí, ať se daří v soukromém i profesním životě. Díky moc. Tobě taky moc díky za to, že jsi mě sem pozval a ať se daří.